velký shrnutí toho, co nám přinesl uh, patch 8.7. Vem, vem to, úplně od začátku, úplně polopaticky. Ještě jednou teda pro ty, co třeba přišli později. Ruský lajti, uh, počíná sedmičkou, LTGčkem. Uh, Takový low profile tančík, asi to bude docela, docela fun. Uh, pak lightweight, ten, ten se nemění, akorát z něj pak pokračuje devítka, objekt 84 který už má společně s tou desítkou novou spotovací mechaniku, která vlastně prodlužuje dobu, po kterou je spotlej enemy nepřítel, pokud ho jakkoliv trefíte. Nemusíte poškodit, nemusíte dát damage, můžete stačí enemáka trefit, uh, on bude svítit od 10 sekund díl a samozřejmě na vrcholu tady LTčko, což si trošku myslím, že tenhle ten tančík rozbije hru. Myslím si, že tady ten tančík jako trošičku rozmlátí hru a jsem, trošku se bojím, ale dneska jsme tady od toho, aby jsme, aby jsme uh, to teda vyzkoušeli. Takže máte zdravím, vítejte boys. Uh, vítejte na streamu. Tak, uh, můžeme tady v rychlosti kouknout uh, na změny, buffy, nerfy, které se tady objevily. A uh, to znamená, že tadyhle ty eh uh, tadyhle ty lighty, to můžeme v podstatě skipnout a pak tady došlo k několika, k několika změnám. Uh, můžeme si to v rychlosti projet. Devítková raketa na raketovém dělu, uh, zvýšená rychlost APC rek o hodně a, a uh, snížená rychlost hatchek, uh, zvýšená rychlost hatchek, snížená rychlost heatů. Devítkový uh, Petn dostal na to, povím, lepší disperzi, na lepší gun handling. Devítkový joch na tří rance, ne, na dvou rance má horší aim time, ale lepší přesnost. A nebo to je... Jo, tady byly změny jo, okay. tady byly změny, tady byly změny na obou dělech, to znamená i na tří rance. Tří ranka dostala velký buffer reloadu o 5,5 sekundy. dvou ranka dostala teda trošičku rebalance gun handlingu. Face dostala lepší gun handling, 9.5 dostala nerfy na děle, ale lepší maximálku. Uh, lightweight dostal lepší gun handling, což je cool. Uh, potom ST dostal lehký nerf uh, maximálky, IS-8 má lehký buff uh, gun handlingu, ale horší maximálku, to je škoda. IS-8 má o 5 kg za hodinu, je docela, jakože to půjde poznat no. A uh, 704 dostal lepší DPM, Uh, ne, kecám, kecám. Horší DPM, ale lepší HP od 250. Na co špatně koukal, ok. A lepší, uh, lepší odpor terénu. Divítková PDM, lepší rate of fire, což je cool. Uh, Dělal dělá to s DPM, stovku DPM, why not. Petáčko to stejný. VKB, horší uh, disperze. Tady tak nějak všechno. Jenom horší uh, pohyblivost, v podstatě KPF, -ko. Lepší pen na standardním cr opět, ok JT, lehký nerf depre uh, disperze. Waffle. Tady padlo hodně změn, uh, horší view range, uh, horší reload, ale lepší maximálka o 2. To je overall prostě nerf. Uh, ale já si myslím, že Waffle si to zaslouží. Uh, centáček, devítkový uh, vodost docela horší gun handling. Ta bolest, docela jakože přesnost, nic moc. Um, ale dostal potom above armoru, na ten se ještě podíváme. Uh, potom Conway. Uh, Conway stížili, udělali ho těžší, to znamená tuny, to znamená horší pohyblivost. Tortoise dostal zajímavý buffy. Dostal buff reloadu a dostal buff armoru. A Tortoise bude reálně kladivo jako prase. Typ dostal nerf, nerf View Range, což je škoda. Devítková uh, čínská hevina z těch 3. Uh, zase lepší disperzi, uh, horší maximálku. Pady tady to je podobný, trošku lepší reload, o sekundu, sekundu lepší reload, což je velmi příjemný. A opět trošičku horší pohyblivost, foch to stejný, lepší rate of fire, horší pohyblivost. 9. škodovka, lepší aim time a lepší přesnost, což je určitě cool. 9. je Emil, trošku zlepšený disperze, ale ještě zhoršená pohyblivost věže, to je jako nevím, veječko ty švédský heviny totálně, ale totálně zabilo, ale že úplně totálním způsobem. A pak nějaký malý změny na loutýrech. Ale co nás zajímá, tak uh, armor VKBčka, VKBčko dostalo lepší boky, je vidět tady. Uh, Centák na topový věži dostal lepší, le, lepší, tady prostor nad věží a lepší uh, místa kolem mantletu. Conqueror dostal buff armoru, uh, lepší takhle tady části vedle mantletu, což je fajn, tohle je vel, velký weak třeba to tomu Conquerorovi trošku pomůže. Tortoise, reálně, silný silný v kopule a silný buff tady těch dvou částí vedle děla a vany. Plus uh, jako lepší DPM. -ko. A já se jen tak jako v rychlosti podívám do hry. Vidím tady devítkový britský TDčka, kdo má Tortoise DPM-ko? Tortoise má 3900 DPM-ko. Mám hroznou chuť zkusit Tortoise potom na streamu, protože to bude asi hodně zajímavý. Uh, Typík Typík dostal trošku lepší turret armor, ale to je v podstatě úplně irrelevantní. 5.5ačko dostal lepší armor. Zrovna jsem ho dostovkoval na smurfu, nevadí. ts 5 uh, Opět lepší armor tady v těch místech, to znamená, když budete zajíždět, uh, tady to místo... ...bude trošičku odolnější. King Tiger. Dostal nerf, no ne nerf, dostal remodel. Kingtiger v PBR, takže ten armor profil bude celkově trošku jiný. Tootle, Tootle dostal buff, jenom tady a jenom tady, takže Tootle podle mě furt bude docela, teda hrozně meta jsem chtěl říct. Osmičkový TPčko dostalo, nevím, mělo dostat jako nějaký nerfy, nevypadá to, že by, dokonce to vypadá, že tady jako víc armoru. Mantletu. No, bolivra. a KV2 dostala taky uh, PBR, tudíž jehezu. Když už jsme u těch PBR tanků, tak pokud se nepletu, tak PBR remodely dostala právě. Well, fucking KV2. Asi why not? A na druhou proč jo? <laughs> uh, potom Tracking Tiger a pa, uh, ten Škorpík. Takže Škorpík je teďka moc hezký. King Je taky vymazlený teďka. OK, to vypadá hodně pěkně. To vypadá mega pěkně. Vegečko umí tam ty tančíky, ne že ne. Dobrý, uh, takže tohle to by byly teda nejzásadnější změny uh, a novinky, co se týče uh, rebalancu tanků. Hodně rebalancu tanků byly právě high tíry, takže. Uh, určitě stojí za to nějaký potom uh, zkusit. A my už se teďka vrhneme na ty uh, ruský lajty, Takže tak.